Ahoj, vítám vás opět u nové epizody podcastu Kořeny zla. Dnes se ponoříme do případu sériových vražd, zvaných jako Michiganské vraždy nebo jako Ypsilanský rozparovač. Tohle vražedné řádění bylo zaměřeno především na dívky, které studovaly na Michiganské univerzitě. Poslech dnešní epizody nedoporučuji všem. Jde o dost brutální případ a proto zvažte, zda budete pokračovat. 9. července 1967 byla nahlášena jako zmizelá 21-letá studentka Mary Teresa Fleaserová. Naposledy byla viděna 18. června. Přesně o měsíc později bylo její tělo nalezeno asi 7 kilometrů od města Ypsilanti na jednom opuštěném statku. Zde ji našli dva 15-letí chlapci. Byla nahá a celá dobytá. Jediná možnost, jak nebohou dívku identifikovat, byly zubní záznamy. Byla ve vysokém stádiu rozkladu a forenzní technici uvedli, že nedokázali spočítat všechny bodné rány a řekli, že měla něco mezi 30 a 40 ranami. Vysoký stav rozkladu dívky neumožnil ani určit, jestli byla sexuálně napadena. Obě nohy měla uříznuté těsně pod kotníky. Na jedné ruce měla uříznuté všechny prsty a druhá ruka byla uříznutá pod loktem. Detailní prohlídka místa činu odhalila, že tělo bylo během měsíce, kdy leželo neobjeveno, třikrát přemístěno. Zpočátku leželo na hromadě lahví a plechovek, které byly zakryty bezovými stromy. Poté bylo odvlečeno asi 10 metrů od tohoto místa do pole, kde zůstalo odkryté po většinu času. Krátce předtím, než bylo tělo objeveno, se vrah znovu vrátil a posunul tělo o dalších 5 metrů. Dva dny poté, co bylo tělo identifikováno jako Mary Fleaserová, dorazil do pohřebního ústavu mladý muž, který tvrdil, že je přítelem rodiny Fleaserových. Tato osoba požádala o povolení vyfotografovat tělo ležící v rakvi na památku pro její rodiče. Když mu bylo sděleno, že je žádost nemožná, mladý muž odpověděl: "Chcete říct, že ji nedokážete opravit natolik, abych ji mohl vyfotit?" Po druhé, byl přísně varován, že nebude fotografovat mrtvolu dívky. Umožnili mu ale se na tělo podívat. Hned poté, co tělo viděl, mladý muž beze slova opustil pohřební ústav. V lednu 1968, kousek od Ypsilanti, bylo nalezeno tělo 13-leté Eileen Adamsové. Byla znásilněna, uškrcena elastickým kabelem a bitá kladivem. Pod prsenku měla omotanou kolem krku a do lebky měla zatlučený 7-centimetrový hřebík. Tělo bylo umístěno tak, aby ze silnice na něj bylo dobře vidět. 7. července 1968 bylo na staveništi v Ypsilanti nalezeno tělo 20-leté studentky Joanne Shellové. Byla znásilněná a ubodána k smrti. Několik z těchto ran jí propíchlo plíce, játra a krční tepnu, přičemž jedna rána za levým uchem jí způsobila frakturu lebky. Navíc jí bylo podříznuto hrdlo a její minisukně byla uvázaná kolem krku. Přestože byla Shellová již několik dní mrtvá, celá její spodní polovina těla byla v pozoruhodně zachovalém stavu, zatímco její hlava, ramena a prsa byly v pokročilém stádiu rozkladu, což vedlo patologa k závěru, že její dolní polovina těla byla uložena v přirozeně chladném prostředí a horní polovina těla byla vystavena přirozenému teplu. Jak jsem teda řekla, při nálezu byla dívka už několik dní mrtvá, ale na staveniště tělo bylo umístěno v časovém úseku 24 hodin. Tento názor byl vyvozen z toho faktu, že nikde v okolí se nenacházela skoro žádná krev a hlavně se ozvalo několik svědků, kteří kolem místa v předchozích dnech procházeli. Po případě na místě pracovali a žádné tělo se zde nenašlo. 21. března 1969 bylo opět nalezeno tělo. Patřilo 23-leté dívce jménem Jane Luce Mixer a byla nalezena na hřbitově, umístěná na jednom z hrobů. Její zmizení bylo nahlášeno ráno toho dne. Patolog odhalil dvě střelné rány ze zadu do hlavy. Zřejmě nebyla sexuálně napadená, ale její punčochy byly stažené až ke kotníkům a použitá menstruační vložka byla stále nalepená na spodním prádle. Tohle přivedlo kriminalisty na myšlenku, že se zřejmě vrah mohl štítit menstruační krve a akt tak nedokonal. Tahle oběť nebyla nijak zohavená, pobodaná ani neměla kolem krku omotaný žádný kus oděvu.
Jediné, co jí přidalo na seznam obětí michiganského vraha, byl status studenta. O 4 dny později, 25. března, stavební dělník najde tělo Marilyn Skeleton na stejném stanovišti, kde bylo objeveno i tělo Joan Shellové. Nahlášená jako zmizelá byla ve stejný den jako Louis Mixer. Byla znásilněná, bitá do hlavy kladivem a do její pochvy byla zaseknutá větev. O necelý měsíc později, konkrétně 15. dubna, bylo tělo 13-leté Dawn Bassomové nalezeno podél polní silnice, která vedla ven z Ypsilanty. Byla oblečená pouze v bílé blůze a podprsence. Byla opakovaně bodaná do hrudníku a genitálí. Utrpěla mnohočetné řezné rány přes prsa, jíždě a břicho. Poté byla i škrcena 2metrovým elektrickým kabelem, který měla stále zauzlený kolem krku. Kapesník, nalezený nacpaný v jejich ústech, tam pravděpodobně byl umístěn, aby tlumil její pláč během mučení. Vrah si tohle místo vybral z důvodu, aby bylo její objevení rychlé. Vyšetřovatelé nenašli žádný definitivní důkaz, že Bassomová byla před svou vraždou vystavena sexuálnímu napadení. 9. června 1969 se našlo tělo Ellis Callum. Našli ji 3 dospívající chlapci na opuštěném statku. Oběť utrpěla několik sečných a bodných ran na těle, včetně 2 bodných, které jí probodly srdce. Měla i střelnou ránu přímo uprostřed čela. Střelena byla předtím, než jí pachatel podřízl krk, ale takovým způsobem, že čepel se dostala až k páteři a spíše to vypadalo jako pokus o dekapitaci. Na pravé ruce oběti se našla také střelná rána, což naznačovalo to, že žena zvedla instinktivně ruku, aby se ochránila, ještě předtím, než jí vrah střelil z bezprostřední blízkosti. Byla také znásilněna. Ačkoliv patolog nebyl schopen určit, zda k činu došlo před smrtí anebo po smrti. Části jejího oblečení byly rozházené kolem jejího těla. Jedna bota ale chyběla. 13. července 1969 šli 2 muži do kaňonu Pascadero hledat fosílie. Místo toho našli ale tělo 17-leté Roxy Phillipsové. Její tělo bylo ve vysokém stádiu rozkladu. Byla nahá a kolem krku měla pevně omotaný pás. Nezvěstná byla 2 týdny. Na jaře roku 1969 rostly nepokoje ve společnosti a tisk vraha nazval jako michiganský vrah anebo jako ypsilanský rozparovač. Zvýšená frekvence, s jakou vrah útočil na jaře a v létě 1969, ve spojení se skutečností, že většina obětí byla z University of Michigan nebo Eastern Michigan University, naznačovalo to, že se jednalo o studenta školy. Vybíral si převážně své spolužečky a díky tomu mnoho studentek se rozhodlo vyzbrojit noži a některé přijali systém kamarádů, kdy odmítali kamkoliv chodit, pokud nebyli ve společnosti důvěryhodného přítele nebo alespoň 3 dalších dívek. Prodej slzného plynu, nožů a bezpečnostních zámků vzrostl na maximum. Stopování se stalo mezi studenty vzácností a nabízená odměna za informace vedoucí k dopadení a usvědčení vraha se zvýšila na 42 tisíc amerických dolarů. V přepočtu na dnešek je to nějakých 321 tisíc amerických dolarů, takže asi 7,5 milionu korun. Do července 1969 bylo v důsledku vyšetřování vražd vyslýcháno a vyloučeno ze seznamu podezřelých více než 1000 odsouzených sexuálních delikventů. Bylo aktivně prošetřeno přes 800 typů od informátorů a několik tisíc lidí běžně dotazovaných. Ačkoliv šerif Douglas Harvey na tiskové konferenci téhož měsíce připustil, že vyšetřovatelé mají málo fyzických důkazů, na základě kterých by mohli jednat, a že pachatel ještě neudělal žádnou závažnou chybu. Na žádost komunity občanů přicestoval do Ypsilanty holandský jasnovidec Peter Hercos. Přijel konkrétně 21. července, aby vytvořil psychologický profil vraha. Hercos přesně předpověděl, že vrahem byl silně stavěný bílý muž, mladší 25 let, který se narodil mimo Spojené státy a jezdí na motorce. Poté, co Hercos zavedl vyšetřovatele na přesné místo, kde byla objevena těla obětí, odhalil vyšetřovatelům podrobnosti o vraždách, které nebyly tisku zveřejněny. Ačkoliv se tato informace ukázala jako malá pomoc během skutečného pátrání, Hercos také předpovídal, že tento jedinec zanedlouho naposledy zaútočí. Poslední obětí se tedy stala Karen Sue Beanman, 18-letá studentka Michiganské univerzity.
Jedna z jejich spolubydlících, Sherry Green, ji nahlásila jako pohřešovanou 23. června, když se večer nevrátila do jejich společného pokoje. Platil totiž přísný zákaz vycházení kvůli vraždám a Bienemanová byla zrovna člověk, který by porušoval zákazy a hlavně se bála i o svůj život, protože přece nikdo nemohl vědět, koho si vrah vybere jako další oběť. Při výslechu obou spolubydlících byla policie informována o tom, že Bienemanová byla naposledy viděna krátce popoledni na cestě do obchodu s parukami v centru města. 3 dny po zmizení bylo její nahé tělo objeveno lékařem a jeho manželkou, když se společně vydali na túru do zalesněné rokle u řeky Huron. Dívka byla nalezená nahá a ležela obličejem dolů. Lékařské vyšetřování odhalilo, že Bienemanová byla bita do obličeje a těla tupým předmětem, zřejmě kladivem, přičemž některé tržné rány byly způsobeny tak, že byly odstraněny i části kůže, čímž byly obnaženy podkožní tkáně. Utrpěla rozsáhlé poranění lebky a mozku. Později se ukázalo, že byla nucena požít i žíravinu. Její krk, ramena a bradavky byla popálena stejnou žíravinou, kterou musela i požít. Stejně jako tomu bylo i u předchozích obětí, vrah jí nacpal kus látky do krku, aby tak stlumil její výkřiky během mučení. Co přesně byla příčina smrti, se nedokázalo odhadnout. Zřejmě ale šlo o uškrcení. I když patolog poznamenal, že zranění způsobená na její lebce a mozku byla tak rozsáhlá, že by klidně mohla být smrtelná. Nešlo ale s přesností určit, jestli tyto údery byly způsobeny postmortem anebo premortem. Forenzní zkoumání těla Bienemanové dále odhalilo, že byla před svou vraždou znásilněná a její roztrhané kalhotky byly násilně umístěny do její vulvy. Tyto kalhotky odhalily přítomnost lidského semene a bylo nalezeno přes 500 odstřižků lidských vlasů měřících něco kolem 1 cm. Tyto odstřižky vlasů byly převážně blond a jako takové nepatřily oběti, jejíž barva vlasů byla tmavě hnědá. Díky této vraždě vlastně získali nejvíce důkazů, co za celou dobu vražd kdy měli. Prodavačka v obchodě v Ypsilanti byla poslední známou osobou, která viděla Bienemanovou živou. Při výslechu uvedla, že jí zaslechla říkat, že za svůj život udělala jen 2 hlouposti. První, že si koupila paruku a druhou, že přijmula svezení od cizého muže na motorce. Následně z prodejny vyšla a odjela s touto neznámou osobou na motorce. Motocykl byl považován za Hondu 450. Vyšetřovatelé získali seznam všech Hond 450 ve státě a zahájili tak únavný proces pokusu najít vraha prostřednictvím tohoto seznamu. Stejně jako při jiných vraždách se zdálo, že Bienemanová byla zabita jinde a její tělo bylo pohozeno v odlehlé rokli. Pitva ale odhalila, že Bienemanová byla zabita v den, kdy zmizela. Když byli o smrti své dcery informováni rodiče, otec Roland Bieneman musel být hospitalizován, protože lidově řečeno ho prostě ranila mrtvice. Byl zaveden plán, že až bude nalezena další oběť, bude na místo nálezu umístěna figurína. Policie se domnívala, že se vrah vrátí, jako to už předtím udělal. Nakonec se ale dohodli, že nebudou čekat na další oběť a figurínu tam zkusí nastrčit hned. Prokurátor okresu Washtenaw, William Dilley, tento plán osobně schválil. 6 detektivů z oddělení šerifa a státní policie se v období 26. července vydalo na místo vraždy a přesně tam, kde se našlo tělo Bienemanové, byla umístěna figurína. 2 policisté seděli a čekali ve vozidle a zbylí 2 páry policistů šli pěšky každý z jedné strany. Přibližně o půlnoci byl pozorován osamělý muž procházející se po okolí. Neustále pršelo, takže se zdálo neobvyklé, že se někdo prochází venku, zvláště v noci a v takhle opuštěné oblasti. Když muž vstoupil do rokle, detektivové cítili, že mají svého muže. Byl tak blízko figuríny, že se jí mohl skoro dotknout. Jenže muž rychle zjistil, že to není tělo Bienemanové a dal se na útěk. Z detektivy v zádech vyrazil lesem a taky jim utekl. Kriminalisté po podezřelém marně pátrali, ale nepodařilo se jim ho najít. Když se informace o incidentu dostaly do tisku, detektivové byli ostřed kritizováni. Prokurátor Dilley uvedl, že je možné, že muž byl jen kolem jdoucí, kterého křik detektivů vyděsil,
ačkoliv se to vzhledem k okolnostem zdálo jako nepravděpodobné. Dále také uvedl. Samozřejmě jsme na místě neměli dostatek personálu, ale nemohli jsme zase oblast skutečně zaplavit policisty, protože by je podezřelý mohl zahlédnout. Zatímco detektivové byli kritizováni za to, že tohoto muže nezadrželi, je třeba poznamenat, že podezřelý se k tělu přibližoval přes hustě zalesněnou oblast a za stálého deště. Viditelnost byla špatná a detektivové se nemohli dostat dostatečně blízko, aby ho zatkli. Věřilo se, že podezřelý proběhl bažinatou oblastí, aby se vyhnul zajetí a poté přeplaval řeku Huron. Po tomto incidentu se pod palbu tisku dostal zejména šerif Harvey a prokurátor Dillay. Jedny noviny zveřejnili úvodník, který je nazval jako Keystone Cops, což v češtině jsou keystonečtí strážníci, a je to narážka na sérii němých filmů z roku 1917, kde hlavními postavami jsou dva naprosto neschopní policisté. Byli obviněni z toho, že při vyšetřování nehledají vraha, ale slávu. Další rána do zad nastala v moment, kdy se guvernér Milkin odvolal na málo používaný zákon, který dal plnou moc ve vyšetřování vražd michiganské státní policii. Pronesl, že to není nic proti policistům z Ypsilanty, ale že tohle je nejlepší krok. Samozřejmě všichni ale věděli, že to bylo jasné vyslovení nedůvěry. Prokurátor Dillay na tuto kritiku reagoval. Řekl, nevěříme, že jsme se chovali jako neprofesionálové, jak řekly jedny noviny, ani že bychom se chovali jako keystonečtí policajti, jak o nás řekly noviny jiné. Šerif Harvey nereagoval na tuto kritiku dobře a sám se také vyjádřil. Řekl, zatímco guvernér tam nahoře v Lexingtonu lomí rukama a odvolává se na zákony z roku 1935, my jsme měli hlavního podezřelého už týden pod přísným dohledem. Plukovník Davis je jedním z nejlepších policistů v zemi a vítáme jeho pomoc v našem vyšetřování, ale Milkin, aniž by zdvořilostně požádal o zprávu o postupu, to prostě vzal sám na sebe a stiskl tlačítko paniky. Vyšetřování pokračovalo a zlom, který vyřešil vraždu Karen Beanmanové, přišel velmi neobvyklým způsobem. Desátník státní policie David Lake jel na dovolenou a požádal svého synovce, aby se dva týdny staral o dům, než se vrátí. Vrátil se z dovolené přesně 30. června 1969. Jeho synovec se jmenoval John Norman Collins. Když se strážník Lake vrátil domů z dovolené, našel v domě nějaké osobní věci, jako barvu na podlaze ve sklepě a láhev se čpavkem. Tyto informace předal Lake detektivům vyšetřujícím vraždy a pozornost se tak zaměřila hlavně na Collinse. Collins nebyl okamžitě zatčen, protože důkazy proti němu byly zpočátku nedostatečné. Byl ale pod dozorem a dvakrát byl převezen k výslechu. 31. července 1969 byl Collins již zatčen za vraždu Karen Sue Beanmanové. V té době byl Collins v posledním ročníku na univerzitě. Collinsovi bylo při jeho zatčení 22 let. Poté, co byla Beanmanová nahlášena jako pohřešovaná, policejní kreslíř s informací, co měl, vytvořil kresbu muže. Tento kompozit silně připomínal Collinse a strážník Lake řekl vyšetřovatelům, že Collins skutečně vlastnil motorku. Jakmile byl Collins zatčen, vyšetřovatelé opět šli do obchodu s parukami a požádali prodavačku o identifikaci Collinse, zda se opravdu jedná o muže, se kterým dívka odjela. Prodavačka řekla, že se je tak na 75% jistá, ale v moment, když jí ukázali motorku, tak řekla, že přesně tuhle viděla. Zatímco se vyšetřování zaměřovalo jen a pouze na Collinse, detektivové nebrali žádný potaz na to, že mu s vraždami mohl někdo pomáhat. Okolnosti ale ukázaly, že Shellová, třetí oběť, byla naposledy viděna, když nastupovala do auta s dalšími třemi muži. K její vraždě jistě mohlo dojít poté, co opustila toto auto a vyšetřovatelé se tak zabývali všemi možnými úhly pohledu. Vyšetřovatelé dokonce odletěli i do Kalifornie, aby se poradili s úřady v Clearmontu, protože tou dobou vyšetřovali vraždu až děsivě podobnou vraždám, které spáchal Collins. Tuhle vraždu jsem se snažila nějak více dohledat, ale bohužel jsem nic nenašla. Místo toho jsem však našla další případ sériového vraha a také případ vraždícího australského páru, takže to samozřejmě pro vás už zpracovávám do příští epizody. Ale teď se teda vrátíme zpátky ke Collinsovi.
Ten odjel do Kalifornie se svým přítelem a byl tam právě v době, kdy k této vraždě došlo. V tomto případě byl považován za velmi silného podezřelého, ale nic proti němu neměli a nic mu ani dokázat nemohli. Policie se později domnívala, že Collins byl řidičem vozidla, do kterého Shelová nastoupila, a že další dva muži zřejmě vystoupili krátce před vraždou. Collinsův předběžný soud se konal v srpnu 1969 před soudcem Edwardem Deakem. Soudce Deak pronesl, že je jasné, že zde byla spáchána vražda a že i existuje pravděpodobný důvod, proč se domnívat, že právě Collins za tímto zločinem stojí. Jediná vražda, za kterou byl tedy Collins stíhán, byla vražda Karen Subi Nemanové. Neexistovaly důkazy, které by vedly k dalším šesti. Collins svému advokátovi popřel vraždu Bínemanové, stejně jako popřel vraždu dalších šesti dívek. Od tohoto soudu odcházel s trestem odnětí svobody na 20 let. Při dalším přelíčení, které začalo zhruba o 3 týdny později, se ukázalo, že soud Johna Normana Collinse je nejdelší proces v historii okresu Westinshaw a zároveň jedním z nejdražších. 19. srpna 1970 ale porota shledala Collinse vinným z vraždy Karen Subi Nemanové. Během procesu vypovídala řada svědků. Jeden z nich byla Diane Gosch, majitelka a prodavačka v obchodě s parukami, ve kterém právě byla Nemanová naposledy viděna. Druhý svědek byl Arnold Davis, Collinsův nejlepší přítel. Davis vypověděl, že viděl, jak Collins vyndává přikrývku a krabici s dámským oblečením z kufru svého auta a likviduje ji i hned potom, co byl poprvé vyslýchán policií. Collins také dal Davisovi do úschovy nůž, který Davis předal policii. Collins se pokusil využít Davise jako alibi pro období, kdy zmizla Bínemanová a řekl Davisovi: nezapomeň, že jsme odpoledne 23. července jeli spolu na motorce, což byl přímo ten den, kdy Bínemanová zmizela. Desátník Lake a jeho manželka Sandra svědčili o tom, že Collins používal jejich dům, když byli na dovolené, a o důkazech, které právě vedly k jeho zatčení. Tak jako tak, Collins byl tedy odsouzen na doživotí. Když byl rozsudek oznámen, Collins prohlásil: nikdy jsem neznal dívku jménem Karen Subi Neman. Nikdy jsem nevzal život Karen Subi Nemanové. To byla jediná slova, která vůbec kdy o vraždě pronesl. Collins si svůj trest začal odpikávat ve věznici Southern Michigan v Jacksonu a v roce 1977 byl převezen do věznice Marquette, což je věznice s maximální ostrahou. V roce 1979 se pokusil o útěk. Collins spolu s dalšími 6 vězni vykopal pod věznicí tunel dlouhý více než 35 kilometrů, ale zbývalo jim dalších tak 50 kilometrů, aby se vykopali na svobodu. Plány na útěk jim byly zmařeny strážcem, který našel vchod do tunelu. V lednu 1980 se Collins nečekaně vrátil do Ann Arbor ve městě Ypsilanti, když byl přijat do nemocnice pro frakturu na kosti lebeční. K tomuto incidentu došlo, když se ve věznici Collins účastnil venkovního cvičení a spadl na led. Leteckou záchrannou službou byl právě převezen do fakultní nemocnice, protože jeho zranění bylo považováno za život ohrožující. Nakonec se uzdravil a byl zpátky vrácen do věznice. Ještě si teda řekneme něco málo o něm samotném. A John Norman Collins se narodil 17. června 1947 v Ontariu v Kanadě. Jeho matka pracovala jako servírka v restauraci. Otce Collins nikdy pořádně nepoznal, protože když byl ještě hodně malý, tak se rozvedli. Jeho máma ale jemu a sourozencům říkala, že táta prostě odešel a vrátit už se nechce. Nepřiznala jim, že se s ním rozvedla kvůli jeho násilné povaze a závislosti na alkoholu. Krátce na to se znovu vdala, ale manželství trvalo jenom rok. Rozvedli se opět kvůli partnerově násilné povaze a kladnému vztahu k alkoholu. Než se chtěli rozvést, tak Collinse tento pán jednou hodil přes auto na jeho matku. Při jiné příležitosti ho zase použil jako štít, když byl konfrontován jiným mužem, který měl zbraň. S matkou se poté přestěhovali z Kanady do Detroitu. Chvíli na to se matka znovu vdala, a to za mužem jménem William Collins, který adoptoval všechny 3 děti. Ale ten byl také násilným alkoholikem. Toto manželství opět skončilo rozvodem, a to v roce 1956.
Do školy chodil ve městě Central Line v Michiganu a projevilo se u něj obrovské sportovní nadání. A jeho zásluhou měla škola vyhrát několik pohárů a titulů. Krát po sobě byl jmenován fotbalovým kapitánem a byl také nadhazovač baseballového týmu. Byl to také skvělý student, který v podstatě procházel se samýma jedničkama. Ale na druhou stranu, dívky, se kterými randil, o něm říkali, že je věčně naštvaný a že si i vynucoval sex, při kterém byl dost agresivní. V roce 1965 začal chodit na vysokou školu, a to na Eastern Michigan University, kde studoval pedagogiku. Byl členem bratrstva Theta Chi. Kolem roku 1966 se jeho studijní výsledky začaly zhoršovat a taky se u něj projevilo kleptomanství. Prostě buď chodil po univerzitě nebo po kampusu a sem tam vždycky něco malého ukradl. Jednou se teda mělo jednat o něco většího, ale to se nějak víc prej neřešilo, protože to prostě nemělo cenu. Později poznal i Andrewa Manuela, který mu v těchto drobných krádežích pomáhal. V tomhle období měl i zjistit, že jeho sestra těhotná s nějakým cizím mužem. Muže měl zmlátit do bezvědomí a sestru zbyl tak moc, že začala krvácet a o miminko prostě přišla. Collins si ve vězení změnil příjmení na Chapman. Přijal tak jméno své matky za svobodná. Mnoho zdrojů a i spoluvězňů uvedlo, že tak učinil, aby byl spojován s jiným brahem, a to Markem Davidem Chapmanem. Tento muž je totiž zodpovědný za vraždu hlavního zpěváka skupiny Beatles, a to Johna Lennona. K tomuto případu se ještě lehce váže jeden, který tady jenom v rychlosti si rozebereme, a je to případ vražd v nemocnici v Ann Arbor, kdy tady v době, kdy byl Collins hospitalizovaný, došlo k záhadnému úmrtí asi 10 pacientů na respirační potíže. Do vyšetřování se zapojila i FBI a pachateli byly dvě zdravotní sestry, Filipina Narciso a Leonarda Perez. Obě svým pacientům vždy podali léky, které je paralyzovaly, a poté jim intravenózně, neboli intražilně, podali roztok, který zastavil dýchání. Jednoduše řečeno, je prostě otrávili. Oběti byli převážně veteráni z války. Soud jim měl přidělit snad doživotní trest, ale věci se začaly vyvíjet jiným směrem. Obžalování těchto sester měl za následek, že rasové menšiny žijící v Americe, převážně Filipínci, prohlašovali, že se jedná o rasismus, protože obě ženy byly v USA jenom krátce a přestěhovali se právě z Filipín. Jeden muž, který byl hlavním svědkem, označil ženy jako šikmooké lehké dívky a tvrdil, že tady jde prostě o celonárodní spiknutí filipínských sester za účelem vraždění veteránů. Jenže širší veřejnost byla celkově dost zaujatá, a to z toho důvodu, že Amerika v této době čelila obrovskému náporu asijských přistěhovalců. Celé to vlastně pak pokračovalo tak, že filipínský předseda zdravotnické asociace a mladší bratr prezidenta Filipín vedli kampaň za svobodu těchto sester a označovali případ jako za justiční omyl. V únoru následujícího roku soudce zrušil rozsudky a rozhodl, že porota může být ovlivněna předpojatostí. Nový prokurátor poté odmítl zahájit další stíhání, údajně proto, že americká veřejnost nestojí o stíhání sester a obžalované pravděpodobně neudělali chybu. Stíhání Narcis a Perez za vraždy se stalo ústředním bodem mnoha protestních skupin a Filipínci vyjadřovali obrovskou podporu oběma zdravotním sestrám. I přesto, že teda bylo jasné, že to byly oni, že to opravdu oni udělali, tak nic se nekonalo. Hlavní svědek byl jedním z těch, co jejich útok přežil. Obě s jistotou poznal a hlavně se i tyto úmrtí stávaly vždy při jejich směně. Prostě vyvázly obě dvě bez trestu. Nevím, jestli jim nebyla zakázána vykonávat práce na pozici zdravotní sestra. Zřejmě ne, a dál tuhle práci mohly vykonávat a dál ji vykonávali. Každopádně tenhle případ je hrozně smutný a je to zase ukázka toho, jak ta spravedlnost je opravdu slepá. Skokem se ještě vrátíme ke Collinsovi a jestli opravdu tedy on může za všechny ty vraždy, jestli je spáchal.
S jistotou nikdo říct nemůže. Důkazů prý bylo dost, ale žádný nebyl tak moc přesvědčivý, aby za ně byl odsouzen. Jinak stále žije, stále se nachází ve vězení. Nic víc o něm nevíme, žádné rozhovory nepodává, takže netušíme, co se s ním jinak děje. Teď už jsme na samém konci dnešní epizody. Doufám, že vás bavila. Pokud se chcete o případech dozvědět něco více, nebo vás zajímá i to, co chystám v dalších epizodách podcastu, můžete mě sledovat na mém Instagramu Kořeny zla. Zároveň vám děkuji za každé hodnocení, sdílení podcastu, za odběr na mém YouTubeovém kanále. Opravdu si toho hrozně vážím. Vy se mějte krásně, užívejte si blížícího se léta a já se na vás budu těšit zase příští týden u nového dílu.